semafor a zelená. Ten je nový, ten je asi průjezdný furt. No, to už je normální. Hvar, historický centrum. Krásné ty palmy tady. Katamaran se přál na lodička. Hvar pěkný, jako staré město. Takže odjíždíme zpátky do kempu. Návrat trvá 8 hodin, to je půl hodinky kousek. Možná si koupačku dáme, uvidíme, jak budeme chtít. Tak jde zpátky a čekáme na tunel z druhé strany, semafor. A včera jsme si všimli, že tamhle je zákaz vjezdu motorek. A už tam máme věci, všechno tam kempujeme, tak už to musíme. No. Tak jedem. To rozdíl těch teplot, veď v tom tunelu a tady. Tady když vyjdeme z klimatizované místnosti do horka, až konu vedne. Kopec tady pořádný taky, no. To je ten provaz tady. Kudy se tam jezdí, dáme tudy. Tadyhle.
Kary kolem koupelny. To asi jsem tak po betoně. A nahoru. A stávám. Dobrý, jsme tady. Dobrý. No, výborně, jdem hudá. Tak, třetinu za náma na havaru. Máme zbalenou. A pojedeme. Dáme na motorku všechny věci. A pojedeme dál. Zpátky k trajektu. Tak, další zastávka. Stan postavený. Jsme v šibeníku. Tady v kempu je nás asi 5. Kemp úplně prázdnej. Přímo u moře. To tady fouká vítr teda, no. Uvidíme večer, se utiší. Takže vybrali jsme těžké věci, stan, spaní a vyrazíme tím kousek odsud, no kousek asi 50 km celých do Národního parku Krka, tam na vodopády. Podívat se a vykoupat se u nich. Ten je moc studený, sakra. No, uvidíme. Pěkný. No tak to možná vidím teda v tom kostce. Už tady tam má jedničku, ale. Asi nic. Materiálem, tak dělejte vyhrazením klubků se vždycky. To je nějaká pravda, my jdeme asi tý dlouho. Sto metrů do parkoviště. S tím může parkovat kdykoliv, víš, asi. Červená, a chceme tam? Vůbec? Nemůžeme tady jiné. To bude nahoru někam, ne? Když tam máme někam. Recepcie, hele. No my jsme tady asi. Hele, tam už šupneme. Víš? Že jo, krása. Jo, jste městský kameny. Že malý mlínky tam byly. Každý mnoho. Jo, jo. No, o ty kory tak to vytýkalo potom ven. Ta voda krásně čistá, ty ryby tam. Zase tam, ty ryby. Pavou ryby. A ruský vodopád. Co se bude větší teda, no. Oni už 650 metrů píšou, ale to je dobrý odkud měření teda jako. Čekal jsem vodopád, že bude takový moutnější zobet. Jsem málo vody, no. Jak je hodně sucho, hodně horko.
kolem toho mlýna je to skoro hezčí než ten vodopád. Zkouška teploty. Jedna tlapka. A tak to mám po 20 stupňů. Kolínka, kahoty namočený, to vidím. Ochlazení hezký. A tak já to byl chvíli pád možná, nebude? Bude. Dali jsme koupáníčko tady, v koupališti. Bylo to dobrý. Teplejší nejsem čekal teda. Teď se podíváme ještě nahoru. A tady to bouří nad náma. Teď tady neprší, no, snad nezačne. A podíváme se ještě tam na ten vodopád. Tam jsou kaskády, taky malý kaskády. Tak se na to sem podívat, je tam okruh asi 2 km. Tak to obejdeme, mrkneme tam na to. Doufám, že začne do té doby lej teda. Ale tím to vypadá dobře. Uvidíme. A tady v druhé budově vedle mlýnu. Nevíme, ale vypadá to na pračku. Ta řeka, ty říčky tady potékají tím domem. Tak vypadá to jako pračka. Krásné ty kaskády. Tak pojď, ještě jdeme nahoru. No nazar. Výhled je tady pěkný. Ale ještě jsme ani v půlce teda jako. Odjíždíme na horní park Krka. Bylo to hezký, tady ty kaskády. Ten vodopád teda žádná sláva, to jsem čekal lepší. Čekali jsme, že bude nějak pěkně vidět. Asi málo vody nebo co, nevíme. Ale ty kaskády to by nahradili, ty byly fakt hezký. Takže odjíždíme zpátky na Šibeník. Něco koupíme k večeři k snídani a jdeme do kempu. Možná se ještě vykoupáme v moři. Možná určitě, bych to tak viděl. Tak, zastávka, fotka, tady v tom chorvatském Grand Canyonu. Tam na auto nahoře, tudy pojedeme. Dolů, k parcečky, nahoru potom. Moc se nakání tam radši. Tam bych ti těžko lovil. No se tě nedivím. To jsme tady objevili tank. Ještě z dob. Pravděpodobně války v Jugoslávii, 20 letech, co tady byla. A zrovna jako na potvoru tady nějaký majníci instalují nějaký armádní sloupy, co budou dávat. Vypadá to nějaký světlo. Co to je? Ruský tank nějaký? To je něco.
Nějaká bitva tady byla tanková. T-72 tank. No. Občanská válka v Jugoslávii. No, musel to být hrozně masakr tenkrát. Tak razíme, a je celou světla, na to čekat nebudeme. Nějakou fotku jsme spáchali. Až to dopadem příště, už to bude osvětlený. No jo. Tak koupili jsme chlebík, kus salámu na to, melouna. Zajedeme do kempu a začneme se spát. Takže tak kurva čo pojebe vlastně já. Jdu po těsně rumál, nevím. No. Tady bude koupačka, tak uvidíme. Tadyhle, já jsem zase přejel. Tak otočka. A konečné, ale západ slunce bude, půjdeme od stanu. To je pěkný, byl tam stan, udělal jsi stan? Jo, tak uvidíme něco. Taky lampy fungují, člověče. To se divím. Kde jsi tam? Tak, a jsme na bydlišti. Video. Západ slunce uvidíme dneska přímo přenosu. Je to týden, co jsme vyjížděli. Odjíždíme z kempu u Šibeníku, šlo zbaleno. Dneska nás čeká dlouhý přejezd, asi to po dálnici, asi určitě. Vyjedeme z dálnice před slovinskými hranicemi. A když to předopadne, tak bychom rádi spali na jihu Rakouska. Když ne, když to nebude stíhat, tak někde mezi Lubenou a Bledem asi. No. Takže moře ahoj, už to vidím nás. Zase příště. Tak razíme. Na rozbitě bylo šišce nějaký tady akorát.
Tady to pobřeží, co je, tady ta páčka plný ježků mořských. Tak když to klapne, to je další kemp na jihu Rakouska, když ne, tak na severu Slovinska. No. Tak zatáčka bez asfaltu tady. Na tu už nevyšlo. Ale tady turisti víceméně žádný zase. Tady straně možná. Tunel Červenka. To je konec malej. Tak přijeli jsme v Chorvatsko po dálnici. Jsme asi 450 km od hranic se Slovinskem, celkem kousek. Takže kameru schovám zase na přejezd a míříme na Klagenfurt do Rakouska. Je poledne, máme celkem dobrý čas, tak uvidíme, jak to máme zvládat dál. Takže oblečím se zase, dali jsme se tam na Nuka a vyrazíme směrem do kopců na hranice. Krátká stávka ve Slovinsku na kafičko. Máme tu asi 115 do Klagenfurtu. Tak občerstveno, kafičko bylo a jedeme dál směr Ljubljana a tunelem na Klagenfurt do Rakouska. Zatím to jde ten provoz. Ljubljana, hlavní město Slovinska. Kameru doprava. To je pičko. 36 stupňů. No, to není pěkný. Doleva. Taky si mi zda povědomá nějaká. Od hotel West nějaký. Tak a čeká nás přechod Slovinsko a Rakousko. Jako vystoupáme do Slovinských Alp nahoru k Katicema a po hranice. Já jsem v Rakousku. Projeli jsme stejně hladce jako všichni ostatní. Ukázali občanky a v pořádku jedem dál. Zdržení 1 minuta. Takže paráda. Budou tady tu čistí serpentíny. Kudy blbě prodeje osobák. Ježišmarja, znovu to je tady pěkně. No skvělý. Ale jede tam zrovna sakra. No dobra, je. Ježíš, že tu ryba tedy. No už dobrý, to mě už za námi. Jsem dobrý. Krátká porada o hledání kempu. Teď jsem v Klagenfurtu. Klagenfurt se jmenuje, že jo? Vodáci, ale čo to jezdí?
Na čem to jede, prosím tě? Jednorožec bílej. Ahoj! Halo! Okay. Kůň! Chce zachránit člunu asi ten kůň. Dobrý teda. Co jsem ti říct? Já už vím. Máme dobrý čas, tak ještě pojedeme asi hodinku a půl, budou hodinky. A kvůli počasí to vezmeme víc přes Alpy blíž k Vídni, než jak jezdíme prostředkem, protože to má zítra pršet. Ve Vídni pršet nemá, ale přes Vídeň asi nepojedeme, ale pojedeme blíž k ní, než jezdíme. Takže bychom se tomu mohli eventuálně i vyhnout nebo zmoknout úplně minimálně. Tak jsme si našli kemp. A furt něco jezdí. Našli jsme si kemp asi 100 km od Klagenfurtu směrem na Graz. Tak tam jdeme zakempit. Cestou koupíme nějaký něco k večeři, ke snídani. Takový plán. Tak jdeme. Teď je plán nespadnout, dcer. Jo, tam se poved. Tak, dobrý. Nahodíme stroje. Tak se tam líp odpočí. On to tu vyvede. Takhle já se vyvede. Ne, dobrý, já se točím. Ne, já se točím. Tamhle směrem je ta rozhledna. Tak v Rakousku jsme tam byli minulý týden. U toho jezera. Červený jerem. Ježiš, to je. Paní, pojďte. Aha, červená zrovna. Tak jsme se pokochali krásnou řícenou na skále, náhodně objevenou. A teď tady jdeme nějaký obchod, aby jsme si koupili večeři a snídaní. A co dneska děje, se nějaký svátek, dneska tady mají Rakušáci. Tady se mi obchodák na jídlo, psáno do půl osmi, do osmi, že mají dneska a všechno zavřené. Naštěstí jsme chytli jeden obchůdek malý v centru minulého města. Takže máme večeři i snídaní, takže je to dobrý. Ale je to nějaký divný. Dneska je první července, možná, že mají svátek. Nevím.
sluníčko, no, sluníčko ještě docela vysoko. Mělo by nám to klapnout. Tak běžíme k němu kempu. Myslím, že to bude někde víc na rovině, ale vidíme, že to bude takový alpský kemp. Katastr navigace. Sem, tam. To je, mluví samo za sebe. Furt to hrabeme nahoru, ještě nejsme. A je to údolí. Máme to 2,5 km do kempu. No to bude tam vás dole. Jsme tady pěkně vysoko v horách. V Alpách, tam je takže dálnice. Vídeň, Graz. Tady si jedeme dolů k tomu rybníku tam. Ty blávo, tak to tam význu. Ostře. Doufám, že tady bude, asi vstaneme dřív, zítra ráno. Asi určitě. Ať určitě vypadneme brzo. A z těch Alp, ať jsme dole dřív, než začne pršet. Nějaké auto tady jsou. Nějaký dost. Doufám, že nemluvím plno. Teda. Že nás tam někam ještě máčknou. No, chvilka napětí. Jsem zvědavej teda. Tady karavany. No, je to krásný teda. No je to moc hezký. Tam jsou stajny dole, tamhle. Ale už tady 10 minut marně hledáme recepci. Tak Petra až konečla zjistit, kde je recepce. Uvidíme, jak to dopadne. Recepce je taková, že to recepce není. Tam v té hospodě se zaplatí. No a pak tam na tu louku to někde postavit. Ale parkování žádný, takže musím nechat Máju tady někde, asi tady, co se je. No a vzít čeho sebou, no. Vák, kufry. Tam někde přespíme. Začím psem velkým. No a ráno půjdem dál. Zítra by se měl už dorazit definitivně domů, no. Kouk na počasí, jak má pršet nebo nemá, se to zvládneme nějak dobře. Teď hlavně ubytovat a aby tady všechno klaplo. Jinam už nepojedem. Jsme tady, tak tady zůstaneme. Takže jdem vybalovat a stavit stán zase. Tak poslední ráno v Alpách u jezera. Všechny kachny se vykoupaly už. Nasnáme se, pobalíme a vyrazíme. Dneska má odpoledne pršet, tak uvidíme, kde nás to chytne.
odjíždíme z posledního kempu tady v Alpách. Jezero pěkný. Jsme objevili náhodou. Náhodou podle mapy teda. Jo, bacha, štěrkem v dotažce. No a už vlastně razíme domů. Máme to 343 km, to máme domů. A často to ukazuje nějaký déšť, ale uvidíme, jak to bude, zatím to vypadá dobře. Nepromokli máme, takže jsme to připravený. Uvidíme, jak to dopadne v každém případě. Takže jedeme. Kdo? Mraky jsou nám v patách, ale my se jich nebojíme. Ty Alpy projedeme za sucha ještě a potom už potom uvidíme, no. Takže to bude fajn. No a to je vlastně konec naší dovolené chorvatský. Já se určitě vyjedeme brzo někam. A to byla taková hlavní letošní letní dovolená. Kde je mašinka? Kde je tamhle mašina? Studna 1668. No je lokomotiv, ale. Ten má vypadá pěkně, víš, zepředu. Já ji také zepředu nikdy neviděl. Tam je nějaký na ceduli. Nějaký odpich, jako v té peci, co jsme viděli. To vypadalo jako pec na pální vápna. Takový už jsem podobně viděl. Nějaký tady havířský nebo něco tady těžili, ty kopce tady. Pěkný to je. Muzeum něčeho. Rotwerk. Jo, to tady je muzeum vedle. Ale mají to na kolejnici na zubačce. No, tady možná potřebovali zubačku v těch kopcích. Že tady fungovalo tenkrát. Nahoře, semafor, no. Návěstí do nějaký. A to zbočka, vidíš to, dole? A to lokomotiv je taky zbočka? Asi jo, tady venku je setlený. Jak to funguje? Ten pohon. 1908 něco. Lokomotiva. No, poradní kolečko. A nevím, jak se jmenuje to? Horský městečko tady to. Hm. A tam nějaká adresa poštovní. Forderberg. Tamhle. Poštovní adresa. Forderberg. Forderberg. Hm, dobře. Si budu pamatovat určitě. Forderberg. No vidíš, to už to víme. Děkujeme za zajímavé místo. Vidíš, ty domy jsou starý pěkně. Který? Tady ten, aha, no jo. To je Isocha tam. To se dobře těží, ale. Nevím teda co. Těží tu furt něco. S tou skálou to vypadá krásně. Ten tady pamatuje, když ten důl ještě nebyl. Nebo to bude současně otevřeli.
když to ještě nebylo. A tam zatím ještě něco dalšího. Tak, kde jsme dali na benzínce. Na benzínce jsme tady dali malé občerstvení. Nanuka. Vyrážíme dál. Máme to 134 km domovu. Občas si malinko zatáhlo, ale zatím dobrý. Asi to vydrží, snad nechci zakřiknout teda. Takže razíme. Už jsme přijeli Alpy, už jsem za nima. Tady už budou víceméně roviny, jen takový běžný kopečky. Takže tolik asi naše dovolená. Chorvatsko tedy myslím. Takže zase příště na cestách a díky za sledování. Ahoj. No jo. Tak je pěkný. Takže už nic neuvidíme.